Herecké sklony se ve mně projevovaly už od malička. Myslím, že jsem v tom opravdu dobrý. Dlouho jsem hledal místo pro uplatnění svých schopností. Přihlásil jsem se i do reality show. Dostal jsem se do vily. Hrál jsem ale bohužel tak dobře, že ostatní mě vykousali. Psal se rok 2002, mě bylo krásných 19 let. Nosil jsem kožich a gel jsem používal častěji než šampon. Když jsem pustil rádio, sněl se dynul, nebo mé ušní bubínky oblažovaly tóny pána kožichů. Mou modlou se stal Leoš Mareš. Sleduju vás už dlouho. Po těchto akcích jezdím už od malička a rozhodně se velmi dobře bavím. Viď, Hinku, je se mnou zábava. A na moje vybavení si ještě vůbec nikdo nestěžoval. Když jsem se v 60 rozhodoval, co tak nějak dál dělat, že? Řekl jsem si, Vašku, ještě přeci nejsi žádný pecivál, že? Vytáhneš, ještě tady Dášu, aspoň jednou, do lesa na klíšťata, že? A tak jsem se snažil, že? Vyhledat místa, jak bych to tak řekl, s největším výskytem, že? Požádal jsem Špačka, aby mi Googlem vyhledal dvě klíčová slova, klíšťata, že? A hlavně sexy zdravotnice, že? Ty prasáku, na klíšťata to tě užije, co? No, to ano, že? A našlo nám to odkaz Halahoj. Leošovu fotku jsem měl v ruce častěji než kříž. A proto jsem začal navštěvovat Halahovy koncerty. Říkal jsem si, že tam určitě jednou pozvou. Bude tam a já ho uvidím. Ale zatím se tak nestalo. Regionální divadla nedokázala pojmout tak velký talent. A Národní divadlo mě propustilo z funkce osvětlovače poté, co jsem jim petrolejovou lampou připomněl událost z roku 1883. Zúčastnil jsem se i konkurzu na moderování Českého lva. Uteklo mi to pouze o kousek. Já si samozřejmě nemyslím, že by byl Jiří Macháček v této roli vložně špatný, ale... No, pak se moje má toužebná přání konečně vyplnila, že když se jedno z těchto klíšťat zatoulalo na obzvlášť choulostivé místo, že? Ale hlavně si myslím, že jak mě, tak Dáše se tady velmi líbilo, že? Maminka mi to vždycky říkala. Dášo, jdem si raději toho Klauze, ten má jenom ten tenis. Ale co už. A co chyl, že? Jednou za 100 let na sebe beru smrtelnou podobu, abych lépe porozuměla, jak se žije lidem, kterým beru život. Chtěla jsem poznat trpkost smrtelnosti. A kde jinde to poznat, než na tábore Halahoj? Rozhodl jsem se, že vezmu vše do svých rukou a ukážu krásné myšlenky Leoše Mareše všem ostatním. Leoši, díky. Pro ty, co by zajímalo, jak v tomhletom státě může někdo vylézt v létě chlupatým kabátě, uděláme hned teď a tady takovou malou, krátkou, soukromou konferenci tiskovou. Asi začneme tím, jak to vlastně celý vzniklo. Scháněl jsem něco, co by se našou jako kostým šiklo. Tak se tedy ptejte, jsem v rukou božích, téma dnešní tiskovky je kožich. Když vynechám těch pár snězených vegetariánů, tak je to v podstatě docela klidné pracoviště. Au! Čau! Promiňte, už musím běžet. Až cvičení tří ochotníků na táboře Halahoj mi poskytlo jistou satisfakci. Co na tom, že se jedná o dva hluchoněmé bratry a jejich psa. Alespoň mohu uplatnit i své koordinátorské dovednosti. Je nás míň než loni. A puštěných pěšáků. Chodíme hledat víru svou. Pravda a láska vítězí v každé době a drží a nenávistí, že?